Dobrý den, jsem Tereza z realitního týmu Vrzáková Boháč a vítám vás na prohlídce bytu 1KK, který máme čerstvě v nabídce k prodeji. Byt se nachází v pražské Bubenči v ulici Šestidomí, v druhém patře Cihlového domu. Rozlohu má 24 metrů, je po částečné rekonstrukci a k bytu patří i sklepní koje v suterénu domu. Výhodou jsou nízké provozní náklady a byt je vhodný jako startovací bydlení i jako investice k pronájmu. Lokalita Prahy 6 nabízí kompletní občanskou vybavenost, výbornou dopravní dostupnost, zejména vzhledem k blízkosti železniční stanice Praha Podbaba, která je pár kroků od bytu. Vyhledávanou čtvrtí je Praha 6 i pro studenty, kteří tady studují na několika vysokých školách. Další výhodou bytu v Šestidomí je možnost využití této krásné zahrady, na které právě stojíme. Pokud vás videoprohlídka zaujala, neváhejte nás kontaktovat a objednat se na osobní prohlídku. Budeme se těšit. Nashledanou.